Ty vole. To je To je... To tam nebylo, ne? jasně. Ale myslím, že to pohlo, že to bylo dál. Kde se to bylo? Pomněte, tady něco jde! Pomoc! Pomoc! Pane bože, po mně tady něco nahání! Pane bože! Točím! Toč to. Zbírej ten kód, tady mrtko. Ty pičo! Je za náma. To je takovýčka, no, to je ten kód. Je za náma. Nesmíme se. Co děláme? Tam je něco dalšího, kámo. Co? Tam je něco, musíme, natoč to. Natáči to. Tamhle. Ježíš, za náma! No, běží. Nejezdou zpátky?